Úhel, pravý úhel, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je na obrázku narýsován pravý úhel. No, já si ještě nejsem moc jistý v tom vyhledávání pravých úhlů. Já si to nejdříve nacvičím tady na tom cvičení. Takže tady mám nějaký úhel a do tohoto počítače, když to je pravý úhel a když není, tak sem. Tak, já vím jenom o pravém úhlu, že je to úhel, se kterým se setkám u čtverce nebo u obdelníku. A tohle to je, ano, tak je to pravý úhel, zkusím to. Jo, rozsvítil se, bezvad. Tak tohle ne, tohle ze čtverce nebo z obdelníku neznám. Ne, není. Ne, tenhle ten taky ne, To je moc špičatý. Ten je taky hodně špičatý, ten taky ne. A pozor, pravý úhel, tohle to znám, hele, ale já když ho takhle vemu, tak třeba ten pravý úhel tady najdu na té, na té skřínce. Podívejte se i vy. Bezvadný. Takže ano, tohle to je pravý úhel. Ne, tohle to je moc pičatý, to není pravý úhel, také není pravý úhel a tady. Takže tady si takhle přiložím, ano, na té skřínce, takže tohle to vypadá jako obdelník. A tady na okně je také pravý úhel. Aha, je to pravý úhel. Výborně. Už se žádný? Tak teď už jsem si jistější. Takže, jak to bude v tom prvním cvičení? Tohle je pravý úhel, tohle není pravý úhel, tohle je pravý úhel, tohle není pravý úhel. Naučil jsem se to dobře? Řešení. Všechno zelený, bezvadný. Takže pravý úhel zatím poznáme podle toho, že, se, že je to ten úhel, který můžeme vidět, když rysujeme čtverec anebo obdelník. Aspoň podle toho, zkusíte to, zkuste to.